Holčičky, nemotejte se tady, tady je to pro dospělí. Tohle opravdu není pro děti. Taneční pro dospělé a taneční polepšovna startuje již ve středu 4. října. Přihlaste se v turistickém informačním centru na 10 tanečních lekcí se závěrečnou prodlouženou a užijte si radost z tance. Podrobné informace na plakátech a webu hustopeče.cz.